najednou se nesmělo o tom mluvit, že jo, nebo o některých výtvarnicích a malířích, který se nějak znelíbili Husákovi, no tak to už prostě jsme cítili, že přituhuje. Zakázali studentský majáles, jo, a furt se ubíralo, furt něco odpadalo, co dřív jako lidi vlastně měli rádi. No, ale my jsme si neuvědomili, že to je vážné a bude to ještě vážnější, že jo. Takže my jsme vlastně byli takovej v podstatě první proces po 68., kdy bylo odsouzeno víc lidí v takovýmhle nějakým občanským, jo, prostě sdružení, to nebylo vlastně nějaká organizace, jo, to nebylo nic plánovaného, organizovaného, ale bylo to prostě z různých oborů lidí, kteří spolu nějak komunikovali, tak se vypravili na pouť, že jo, takže to bylo opravdu věc náhody. Normalizace. Podivný termín, který prosadili komunističtí pohlaváři na konci 60. let poté, co pokus o demokratičtější společnost skončil sovětskou okupací. Musíme normalizovat situaci, tvrdili neurčitě. Dnes už víme, co to znamenalo. Uzavřít hranice, zavést tvrdou cenzuru, potlačit jakoukoliv opozici a prostřednictvím tajné policie znovu kontrolovat všechny rozhodující pozice ve společnosti. Pojmy jako teror a násilí se samozřejmě užívaly, ale pokud možno nepříliš viditelně. To nebylo připraveno, ani domluveno nic, to jsme jenom vzali ty loutky a trošku jsme byli tak jako výstředně oblečený, to je sice pravda, ale jinak jsme se na to nějakým způsobem nechystali. My jsme neměli scénář té hry, kterou tam zahrajem, nebo nic takového prostě nebylo v plánu. A jenom jsme si říkali, když bude počasí, když bude nálada, když tam budou ty lidi se rádi na to koukat, tak něco zahrajeme, že jo. Ale text nebyl, jo, to bylo jenom na volné improvizaci. My jsme se vlastně domluvili, že se sejdeme až na svatém Hostýnku, takže někteří jeli vlakem, někteří jeli autama, no a tam v té Bystřici, to už potom z následného vyšetřování policie jsme zjistili, že už nás v tom vlaku sledovali, že šli za náma už z té Bystřice, to my jsme vůbec nevnímali, samozřejmě jako naivové, že jo, tak jsme se vypravili až nahoru, no a nesli jsme teda sebou ty loutky, které jsme měli v nějakých taškách, že jo. A tam byla taková hospůdka, taková letní hospoda, která měla lavičky a stoly. No a potom ten Emil Hauptmann řekl, no tak tady bychom mohli něco zahrát. Jsou tady děti, je tady plno lidí, tak zkusíme, jestli to bude lidi zajímat. No tak, že se to rozbalilo. No a lidi viděli loutky a viděli tam nějaký takový podivný postavy, tak jsme připoutali pozornost, tak se tam zhromáždili. No a ten Emil Hauptmann začal jakousi hru, my jsme nějak k tomu kontrovali, ale jenom vlastně jsme odpovídali na jeho otázky, spíš tak, nebo na jeho narážky jsme v tom pokračovali dál. Termín normalizace se poprvé objevil v moskevském protokolu, z protokolu, který podepsala československá delegace s výjimkou Františka Krýla v Moskvě po únosu našich představitelů do Sovětského svazu po invazi 21. srpna. A ten termín v podstatě měl znamenat návrat k normálu, ale k takovému normálu, jak si představoval, samozřejmě představovalo vedení Sovětského svazu, Brežněv a také ti konzervativní čeští komunisté, kteří chtěli vlastně návrat k systému, kdy komunistická strana Československa bude přísně dohlížet nad politickým a kulturním děním ve státě, kdy se vlastně vrátí zpět ta doba vlastně do předlednového vývoje, to znamená, že budou ty liberální výdobytky pražského jara znovu odsunuty, kdy dojde k personálním změnám v komunistické straně, k čistkám. Samozřejmě používaly se termíny i jiné, například termín konzolidace poměru. No a vyvrcholením samozřejmě toho normalizačního úsilí potom bylo vydání krizového poučení z krizového vývoje ve straně, ve kterém už byly ty politické události v Československu jinak interpretovány a jinak nazývány.
Já jsem hrála Kolombínu, Emil Hauptmann hrál Škrholu, no a on si myslel, že bude velice vtipné, že tam do toho zařadí takový nějaký drobný jako narážky, že aby jsme si tu kremroládu nemuseli potom taky vyžrat a podobně, jako, což měl být jako vtip, ale to jsme si neuvědomovali, že tam už všechno je obkoleseno tajnou policií a že tam estébáci si píšou už na manžetu přímo citáty, které se pak objevily na procesu. No a my jsme k tomu nějak odpovídali, že jo. Takže tam byly prostě takový jako drobný. No dneska dnešní třeba mladí lidi by vůbec nechápali, komu toto mohlo vadit, jo, protože tam byly opravdu takový jemný nějaký filce nebo narážky na nějakou situaci, že Rusové okupují naši zem, nebo, ale to tam nebylo takhle řečeno, jo, to byly jenom takové drobnosti. No a ty lidi, kteří tam seděli, tak se tomu strašně smáli, jo. Ale to právě byl problém, protože oni si je všechny potom zapsali, kdo to byl, a chtěli jim dát spoluvinu, jo? Že to bylo pobuřování, že před více než třemi lidmi se tyhle ty texty vyslovily a že pokud oni jako nebudou vypovídat tak, jak si STB přála, tak jim dají spoluvinu a odsoudě je. Jo. Takže oni úplně vystrašení a úplně z toho byli prostě přepadlí, takže i chápu, že potom vypovídali teda úplně na objednávku, co si ta policie přála, že, jo. Že to bylo vlastně, nás usvědčovali, ačkoliv vůbec nevěděli, jestli ten nebo onen tam byl, nás nepoznali potom u toho procesu. Ty svědkové byli dezorientováni, že vůbec nevěděli, kerej je kerej, že jo. No tak pak, tak jak se soudce ptal u toho procesu, tak prostě ano, to byl on a řekl to, určitě jsem to slyšel, že jo, ale nebylo to tak, že jo, to bylo prostě inscenováno, potom ten proces podle přání, aby to vyznělo samozřejmě v náš největší neprospěch, že jo, tak jak si to oni potom zrežírovali. Tak z začátku to byl určitě velmi pozvolný proces, poměrně nenápadný, to znamená, že občané si museli v prvé řadě zvyknout na přítomnost sovětských armád v Československu. Byla podepsána mezistátní dohoda se Sovětským svazem o dočasném pobytu vojsk na našem území, takže to bylo samozřejmě velice nepříjemné pro obyvatelstvo českých zemí. Samozřejmě došlo také, jak už jsem zmínil, k výrazným změnám personálním, to znamená, že dochází ve straně k určitým významným výměnám osob. Celý ten proces byl nakonec završen vlastně odvoláním Alexandra Dubčeka a nástupem Gustava Husáka v dubnu roku 1969. Začínají se postupně znovu objevovat cenzurní zásahy. Projevilo se to velice výrazně v oblasti kultury a médií, kdy vlastně začínají odcházet z výrazných redakcí, z nakladatelství osoby, které byly spjaty s tím reformním procesem a liberálním procesem. No tak já jsem byla odsouzená na 18 měsíců nepodmíněně. To už jsem byla půl roku ve vazbě v Bohunicích Brně. No a to bylo dost teda hrozný, protože já jsem nějak tak vůbec netušila, že by mě za to mohli zavřít do vězení na takovou dlouhou dobu. No a vlastně v tom okamžiku, kdy jsem se dozvěděla ten rozsudek nebo tu pálku těch 18 měsíců nepodmíněně, tak jsem si říkala, no to snad ani nemůžu přežít, jo, protože už jsem nějakou dobu byla v té vazební věznici a bylo to tam teda dost hrozný. Takže jsem si říkala, no jak já to přežiju, to bude špatné. No a opravdu ty pocity byly silně depresivní, že jsem si říkala, no snad s tam výjdu vůbec živá. Jo? To bylo vlastně pro mě úplně neznámá, protože já jsem o tom, o věznicích a o takových věcech velice málo věděla konkrétního. Takže ještě mě tam jako ty spoluvězni strašili, no
říkali, no počkej, až přijdeš na ten lágr, tam to bude strašný, že jo. Tak ještě teda mě dodávali, no takže jsem z toho měla jistě velký obavy. Prostě takováhle jako úplná hloupost byla jako vlastně usvědčujícím materiálem před soudním procesem, že jsme pobuřovali proti Sovětskému svazu a spojeneckými svazky Československa se Sovětským svazem. Jo? Ačkoliv tam nebylo vlastně ani řečeno, že se jedná o Rusy, tak přesto cizí voják už byl prostě závadné spojení dvou slov. A nebo potom, že by měli nějak jet do Ruska pro kombajny, ale to jsou takový jako naivní vtípky, nebo vůbec to ani by snad dnešní mladí lidé v tom neviděli ani vtip, jo? Tak jenom takový jemný náznak něčeho, že to se jedná o Sovětský svaz nebo něco takového, tak to už prostě zavdávalo příčinu takové jako tvrdé perlustrace těch lidí. A dneska by se to asi lidem velice těžko vysvětlovalo, co na tom bylo vlastně závadné. Jo? A dneska my se tomu můžeme dneska smát, ale ono to potom nám i ten smích nás přešel. Že, jo? To, že z takových hloupostí oni byli schopni splíst nějaký proces. Jo? Takový nesmysly, jo? Který v podstatě ani nebylo to ani nějaký sprostý, nebo já nevím, no prostě nic, co by mohlo normálně prostě myslícího člověka jakkoliv pobuřovat, jo, takže jenom na to vysvětlení, co to bylo za příčiny.